Lidička, vás vítám u dalšího čtenářského deníku a tentokrát tu na mém klíně leží poslední nit Johna Lennona od Jamese Pattersona, což od Caseyho Shermana a Davea Wedge. Ale asi jistě tušíte, o čem ta kniha je, a já vám řeknu, mýlíte se. Neboť ta kniha skutečně není o posledních dnech Johna Lennona, ale prakticky o celém životě Johna Lennona na nějakých 420 stranách, byť nutno uznat a hned v zápěti dodat, že posledních 100 strán jsou zdroje. Jo, jakože nedělám si srandu. Tady začínají zdroje, tady, poznámky, pardon. Takže tahle část knihy, když to ukážu tímto způsobem, je věnována zdrojům, poznámkám a tak. Takže reálně z těch 412 stran vám zbývá nějakých 324, dejme tomu. Ale to není důležité. Tahle knížka vyšla už před letos už 3 lety. Já jsem ji hned okamžitě vzal do hledáčku, ale pořídil jsem si ji teprve nyní. Proč říkal, že to není to, co si myslíte, že to je. Je to z toho důvodu, jak už jsem říkal, popisuje to celý Lennonův život. Ne teda úplně popravdě řečeno podrobně, protože dejme tomu, že těch 30 let plásnu od poloviny 50. let až do roku 1980, to samozřejmě na 300 stranách nemůže být nějak zásadněji podrobné, nejsou tam ani žádné fotografie nebo tak. Na druhou stranu je to velice hezky udělaný s tím, že se to prolíná z prosince 1980 celý ten příběh, který v těch určitých kapitolách čtete pohledem Marka Chapmana s tím, že na začátku se mi to úplně nelíbilo, že to vlastně není o tom, o čem jsem si myslel, že to bude, ale popravdě řečeno postupem času se mi vlastně ta myšlenka jakoby toho prolínání nebo spíš toho nepříjemně se blížícího momentu, kdy se to stane, se mi to zalíbilo. A i když jsem na začátku věděl, vůbec než jsem si tu knížku pořídil, nebo než jsem věděl, že existuje, tak jsem věděl samozřejmě, jak to dopadne. Přesto se musím přiznat, že když jsem to dneska ráno četl, tu část, tak se musím přiznat, když se vlastně konečně ty linky, řekněme, protnuly, ty příběhové, jednak jakoby to Lennonovo půtování životem a Chapmanovi pár dnů v New Yorku, tak se musím přiznat, že mě to docela dostalo, jo? I přesto přes všechno jsem věděl, co se stane a jak se to stane a tak dál. Tak přece jenom, když došlo k těm výstřelům, tak přece jenom musím se přiznat, že mě to, řekněme, zasáhlo, musel jsem si dát pauzu. Trošku, jako jsem se zamyslel, jo? Tak musím se přiznat, že autorovi se to povedlo v tomto ohledu. Také tady na konci, na přebolu se dočtete, že James Patterson hlavně píše thrillery a detektivky. Takže musím se přiznat, že v tomhle ohledu dobrá práce. Co se týče jakoby nějakého doporučení fanouškům Beatles, já myslím, že nic nového vzhledem k tomu, jak jakoby povrchně to jde, se nedozvíte. Ale zase nejde jenom o Beatles, že jde i o Lennonův život potom dalších 10 roků bez Beatles. Takže v tomhle ohledu asi zajímavé, co jsem nevěděl, jsem se dozvěděl, tak bych to řekl, ale je pravda, že já úplně Lennonův život po Beatles nemám naštudovaný tip-top, takže jako úplně nevím. Ale jak jsem říkal, tady tahle myšlenka toho propojení, nebo jakoby těch dvou dějových linek, ta je hezká, i když svým způsobem nutno uznat, že Chapmanova část je dost děsivá, jako v některých ohledech. Přece jenom ten Lennon jasně byl, v některých ohledech se taky choval jak totální, řekněme, neřízená střela. Na druhou stranu, chápete. Jo, takže doporučil bych to, hele, dal jsem tomu 5 hvězdiček, i když na Goodreads to má 3,88 v průměru. Chápu, je pravda, že může být vzhledem k názvu zklamání, že v podstatě to není úplně o tom, o čem si myslíte, že ta kniha je. Tady máte vždycky 6. prostě tak jako vždycky s datumovkou to začíná, aby vás to jakoby uhodilo do ksichtu. Jo, tak úplně nedostanete to, co byste očekávali. Na druhou stranu je hezký, že se to jakoby táhne celým novým životem a ne třeba jenom těch posledních, já nevím, plásnu třeba 14 dní, protože uznávám, že byste asi museli mít hodně kontextu, který by tam teda tím pádem stejně musel být, abyste pochopili, o čem je řeč. Jo, a samozřejmě taky ještě posledních 14 dnů by asi nebylo úplně na rozpitování na 300 stran, si myslím. Jo. Takže z tohohle pohledu chápu. A vlastně na to, jak jsem byl ze začátku trošku zklamaný, tak nakonec se mi to líbilo a dal jsem tomu konec konců, nevím, jestli jsem to řekl, dal jsem tomu těch 5 hvězdiček, takže odcházím spokojen, co víc si přát.